Tak zdravím. Dneska trošičku odbočíme od uzenin. Na tohleto video jsem se hrozně moc těšil. Chci vám ukázat, co se mi tady na zahrádce urodilo. Je to teda nějaká velká úroda, ale zase jako zajímavost to stačí. Když jsem z té zahrádky s vámi mluvil naposled, tak to bylo někdy, tuším, že v srpnu, kdy jsem vám ukazoval, jak mi tady rostou melouny. Bylo to tady na tom místě. Jo, tam, co je ta kočka teď. A jak vidíte, už je půlka října. Už i zahrádku pomalinku začínám zazimovat. Už tady i hodně mrzlo, což je vidět právě tady třeba na zmrzlých rajčatech. A předmětem dnešního videa budou, divte se nebo ne, tady z mý zahrádky houby. Chci vám ukázat jednu z mých opravdu, jakoby, řekl bych, nejoblíbenějších hůb podzimních. A je to čirůvka dvoubarvá. Latinský lepěz tasajevá. A chci o tom mluvit hlavně z toho důvodu, že touhle dobou je jejich, jak se říká, vrchol. Nemusíte chodit do obchodu, nemusíte kupovat žampiony, já nevím, nějaký ty japonský houby nebo hlívu a cokoliv jiného. Může si úplně každý sám nazbírat ty čirůvky. Pak vám i ukážu, jak je třeba se nechají zpracovat, to si řekneme až potom v dalším videu. Takže teď vám chci ukázat na mojí zahrádce, dokonce i ta houba roste. Našel jsem ji nejprve tadyhle, když jsem začal rejpat záhon, a podívejte se na ní. Tady samozřejmě, jak jsem to rejpal, tak je hodně špinavá. Jo. Nechám ji tady, ukážu vám i další. Je to třeba tadyhle na tom hnoji, nevím, jak se tam vůbec dostala, protože ten hnoj je de facto čerstvý, je loňský. A tady už, jo, tady už taky roste. Mrkněte na to. Teď ji utrhnu, abych vám ukázal, jak vypadá, abyste viděli, jak se nechá poznat. Tak, čirůvka dvoubarvá se jí říká podle toho, že má fialovou nožičku. Tady to asi moc tak dobře vidět nebude, nevadí. Dojdeme na louku z druhé strany našeho baráku. Tam jsem se byl podívat a našel jsem jich tam opravdu spoustu. Takže tam je spolu půjdeme nazbírat a uvidíte, že během chvilinky budeme mít naprosto plný koš, nebo nebudu brát asi plný, protože co bych s ním dělal ze vším, tam si můžu kdykoliv dojít pro čerstvej. Takže tyhle ty houbičky mi tady začaly růst, jsem z toho opravdu úplně odvázaný. Je to takový poklad můj tady, jo. Takže teď vypnu kameru, vezmeme košík, půjdeme na louku a budeme si ukazovat, tam určitě najdeme nějakou čirůvku, která tu nohu má daleko, daleko fialovější. A budeme si právě ukazovat, jak tam rostou a jak je hledat. Tak, dorazili jsme kousek za barák na louku, o které vím, že tady čirůvky rostou. Když budete hledat lokalitu, tam někde poblíž, co bydlíte vy, najděte si vždycky louku, která je taková někde spíš níž, jo, aby to bylo prostě jakoby trošičku v údolíčku, protože čirůvky mají rádi vlhko. Touhletou dobou už by měly být louky posekané na zimu, tady ta zrovna není, takže tady byste těžko nějaký houby hledali. Ale protože já o nich vím, že tady rostou, tak se nám to 100% podaří, nebo na 99% určitě ano. Takže já si teď od Elišky vezmu kameru a budeme se dívat a budeme hledat. Říkám, v té vysoké trávě to bude obtížnější, ale určitě se nám to povede, protože vím, že tady prostě rostou. Takže beru si kameru a jdeme hledat. Eliška mi pomůže, protože to má k té zemi níž, takže to má blíž, že jo? Takže budeme koukat a hledat. Jo, ty čirůvky potom, až nějaký najdeme, tak oni rostou v takových jakoby zhlucích, jo? Takže pokud by byla tráva posekaná, tak už na dálku jsou vidět klobouky a je vidět prostě celý ten kruh nebo pás, kde ty čirůvky rostou.
No vidíte, už tady chodíme asi půl minuty, ještě jsme na žádnou nenarazili, ale je to jenom otázka času. No jak říkám, ta tráva je vysoká, oni možná i pod tou trávou někde budou, jenom se blbě hledají. Ale říkám, tohle je louka, která vlastně už měla být posekaná, myslím si, že dokonce je na to i nějaký zákon, abych si se nepletu, nevím. Takže ty čirůvky pak jsou krásně vidět, jo. Co je obrovskou výhodou čirůvek, je ta, že jim nevadí mráz, jo. V noci může mrznout a přes den potom zase oni rozmrznou, krásně je můžete sbírat, vůbec nic jim není. To znamená, že i uskladnění v mrazáku, krásně, Eliška už mi ukazuje, že tady nějaký vidí, no a tady jde do jední šlápla, no jsou tady, je to tak. Takže, podívejte, tady jsou, jo, tadyhle jsou další, jo, pod tou trávou, to je ono, jak jsem říkal, že nejsou vidět. Jo. Tamhle ty mi ukazovala Eliška, podívejte, co jich tady je. Jo. Oni rostou zhruba tak ty první, od těch prvních do těch posledních, to může být asi tak zhruba tak, já nevím, 3 neděle, měsíc. Jo, takže opravdu, když najdete nějakou lokalitu, tak prostě můžete sbírat huby pořád čerství. Jo. Tadyhle zase vidím další. Jo. Jak jsem říkal, prostě rostou v těch zlukách. Jo. Tadyhle, hele, pod trávou. Jo, ta už je teda veliká. Takovouhle velkou sbírat nebudeme. Budeme si vybírat pěkně ty mladionkatý. Takže já si vezmu nožejček. Ježko na, natáčej. Dám si košiček. Začnu těmahle malinkatejma, jo. Jo. Tady už je vidět, že ta nožička je fialová. Jo. Máme do košíčku. Jo, a budeme si opravdu vybírat jenom tadyhle ty mladionkatý. Hele, podívejte. Jo. Škoda, dávej to tak zblízka, pak to nebude ostrý, jo. Jo, takže takovýhle krásný. A výhoda je toho, že ty houby jsou čistěunkatý. Jo, žádný odjehličí, prostě se uřízne jenom noha, která byla v zemi. A máte krásně čistou houbu. Jo, prostě žádná práce s ní. Jo. A takovýmhle způsobem budeme pokračovat dál. Jo, zase krásně vidět, že je ta noha fialová tadyhle. No, je to prostě radost potom, když takovouhle louku najdete. Jo, tady zase krásně vidět fialová barva, proto se říká čirůvka dvoubarvá. Jo. Jo, a vybírejte si prostě jenom takovýhle ty mladionkatý, ty tvrdý. Jo, je to prostě daleko lepší, než potom takový ty starý bačkory. Jo. Podívejte se, žádný čištění, prostě jenom ukrojit nohu. Jo. Jo. Tadyhle u té starší houby je krásně vidět, jak je fialová. Ještě nenatáčí to tak strašně zblízka, bude to rozmazaný, jo? Jo, takže zase jenom se odřízne to, co bylo v zemi. Krásně čistěnkatá houba. Samozřejmě doma se to ještě malinko probere. Tak, já tady začnu sbírat a za chvilinku budeme mít plný košíček. Jo, se mi to podařilo i utrhnout. Jo. A je vidět, že i ty houby nejsou červavý. Jo. Jo, tohle to prostě není houba, která by někdy zčervavěla. Ještě se mi to nestalo. Možná u těch hodně, hodně starých, který už prostě už rostou dlouho, tak tam samozřejmě nějaký červík se objeví. Ale u těch mladionkatých, podívejte, to je nádhera. Takovýhle je prostě třeba sbírat takovýhle mrňousky, jo. Jo, to je potom houba k nezaplacení. Jo, lepší jich nasbírat víc, malinkatých, než potom nějaký velký, no. A je to taky, můžeme vzít celý ten trsíček. Jo. Podívejte, nádhera, čistá houba.
Jo, zase jenom trošičku to zbavím trávy. A houba připravená ke konzumaci. Že byste si čirůvku mohli splést s nějakou jinou houbou, tak to se snad ani nedá říct, jo. Jo, prostě rostou, jo, tady zase v trávě krásně mladěunkatá, tadyhle další, jo, tady jsme viděli, když kouknu dál, tady zase jsou další, jo. Jo, tyhle ty už jsou možná i takový trošičku přerostlejší, jo, tady ta už je hodně světlá, tak tu určitě neberte, jo, prostě ta už, jak je to světlejší, už je to stará houba, i když je třeba malá, jo. Takže s tmavým kloboučkem, takový je krásný, hele, tadyhle pod trávou, jo. Jo, ale Eliška taky ukazuje tady pod trávou další, jo, takže vidíte, že prostě na jednom místě je těch hub spousta, prostě udělá se pár kroků a najde se zase další takový ten koláč, kde jsou ty čirůvky prostě takhle pohromadě. Jo, takže ještě to vezmu takhle, jo, prostě nějakým tom údolíčku, aby to bylo, jo, je to prostě houba, která má ráda vlhko. I když to vlastně jsou asi všechny houby, ale také na podzim je to prostě to ideální lokalita. Jo? Vím, když jsem se tady díval loni, že vlastně celá ta louka až úplně do zádu, tak byla, prostě jsem ty houby nacházel úplně všude, jo? Když to vezmu i na druhou stranu, jo? Tak prostě tady všude ty houby byly. Takže jdu sbírat. Je to teda velmi jednoduchý, jo? To není žádný hledání hub v lese chodit. Nechá se to takhle, kdyby byla ta stráva posekaná, jo? Tak by se na to mohl vzít srp a kosit to prostě srpem, protože opravdu je jich spousta. No. Tak jo, já jdu sbírat a za chvilinku vám ukážu, jak dlouho mi trvalo nasbírat plný koš. Ještě si ukázat jednou, že tadyhle u té je ta fialová nožička opravdu hezky krásně vidět. Ona totiž je nejvíc fialová, až když je jakoby nad tou trávou. Jo? A tím, že ta tráva je tady hodně vysoká, tak ty nožičky jsou takový světlejší, co jsem vám ukazoval před chvíličkou. Ale u týhle je to opravdu extrémně vidět, jak je krásně fialová. Dokonce můžou být ještě ty nožičky fialovější. Jo? Jo? Takže takovouhle velikost těch hub mám nejradši. Protože to je prostě mladá houbička, která je úplně superová. Tak, tohleto množství hub nám trvalo zhruba tak 10 minut. Ani ne tak, že bychom je museli 10 minut hledat, ale spíš než jsme vlastně vyndali ze země a než jsme je okrájeli jim ty nožičky. Možná málo kdo ví, ale houby obsahují hodně vitamínu D. Což teď na podzim, kdy je málo sluníčka, tak se to velmi jakoby hodí, co se týká ještě těch vitamínů. Jo. Takže po tuhle tu chvíli je to z mý strany všechno. Jak říkám, znovu opakuju, najděte si nějakou louku, nějakou vlhčí, která je v trošičku v údolíčku, budete maximálně spokojení. Tyhle ty houby, tyhle ty čirůvky se nechají prostě jakkoliv využívat v kuchyni, na polívku, na smaženici, řízky jsou z toho vynikající, nechají se z toho dělat různý omáčky, pod maso, prostě to využijí naprosto prostě všestranný, jo. Takže budete s tou houbičkou velmi spokojeni a až přijdeme domů, tak já vám chci ukázat, jak já dělám takovou smetanovou houbovou omáčku s vepřovým masem a knedlíčkem, houskovým samozřejmě. Takže to bude další video, který bude následovat po sběru těch podzimních hub. Takže doufám, že se někomu podaří ty houby najít. Pokud ano, napište mi, budu velmi rád, jo, jestli se prostě osvědčilo tohleto video, jestli mělo nějaký vůbec význam. A budu se teda těšit v dalším videu, kde vám budu ukazovat zpracování těchto hub nebo vaření těchto hub omáčku. Jo? Tak zatím.